Ahoj, já vás všechny zdravím, tak jdeme na to, na dnešní 24. stream na Psím magazínu. Koukám, že tady je Lídia, píše, že má super novinku nějakou, no tak to jsem zvědavá. Ahoj Štefane, ahoj Renčo, už to tady lítá. Já si to tady všechno pomalu, ale jistě připravím, tak mi dejte vteřinečku. Jsem zvědavá, kolik nás tady se dneska na večerním pokecu sejde. Dnešní téma je konec množení psů v České republice. Je to asi dost kontroverzní název, ale já bych chtěla dneska říct, co mě na tomhle tématu tak nějak jakoby, dalo by se říct, trápí a jak jsem na to vlastně přišla, na to dnešní téma a o čem bych chtěla mluvit. Takže koukám, že už nás tady je 20, toto lítá takhle rychle. Zdravím Sáru, Šárku, Nikolo, Vamanty, zdravím Kubí, ahoj, super, že tady máme i mužskou část. Zdravím Anetu, Vicky a Roxy, Anu, zdravím Kety Plus, ahoj. No jo, dneska je 24. a je 24. stream. To je dobrý. Ne, Sára tu není. Kety Plus píše si super, děkuju. Ahoj Jirko, ahoj, zdravím. Kájo, adoptujeme si z útulku Fenku Pitbulla Rose, je šedobílá a je jí méně než rok. No tak to je super, to mám strašnou radost. Určitě mi pak musíš poslat fotku její. A děkuju moc, že jste se rozhodli pro adopci. Zdravím Martina, zdravím Irču a Dartíka, jsem ráda, že dneska koukáte, dneska to bude takový zajímavý téma, je to zase takovej, Juno píše, já normálně klikám na tlačítko přehrát a nejde mi to. Napište někdy někdo Juno, ať si to zkusí vypnout a zapnout. Nightcore, ahoj, Myška jede, ahoj. Prostě člověk. Ahoj, máme tady spoustu nováčků. Paráda, už nás je tady hned takhle z počátku 25, to mám radost. To se dějou věci. Ježiš, co jsem si tady klikala, zase něco špatného. Tak to jsem ráda, že jste se tady dneska sešli. Koukám, že tady jsou... ahoj, Romane, zdravím. Jsem ráda, že se tady přidávají i nový tváře. Já jsem Kája, jmenuji se Kája. Mám tady dneska 3 pejsky, mám svý 2 pejsky a je tady i Baxík, protože hlídám zase. Petr Dave, ahoj, prosím, potřebuju nutně vědět, proč je lepší stopovačka na přivolání psů. Děkuju za odpověď. Petře, stopovačka je super v tom, že vlastně tím, jak je dlouhá, je to taková dlouhý, vlastně dlouhatánský vodítko, tak ty toho psa můžeš nechat od sebe odběhnout, ale máš ho vlastně pod kontrolou. A když ti prostě nechce přiběhnout, tak ho trošku jakoby popotáhneš. Je to o výchově, každopádně je to lepší výcviková pomůcka na to přivolání, za mě super, právě díky té dílce, jakou má, protože to není klasická flexina, ale na stopovačce se to dobře učí. Přesně tak, jak píše Nikola, přesně tak. Majda píše, ahoj Káji, máme psa Daníka, je docela divoký a má chuť na páření, máme ho nechat vykastrovat. Majdo, já bych určitě byla pro kastraci, ulehčí to život jak vám i Daníkovi. 32, wow, děkuju za info, Rozálie, ahoj, děkuju. Jirka píše, už jsme našli třem fenám z množírny nový domov. Paráda, no tak to je úplně úžo, to mám strašnou radost. No, já jsem se chtěla představit, protože tady už je spoustu nováčků a myslím, že to jsem sfoukla. 35, máte pravdu, už máme 17 palců nahoře. Krása, to se za chvilku nás tady bude 50. Ne, já se omlouvám za trošku kontroverzní název dnešního streamu, ale upřímně si myslím, že je ne potřeba skončit s množením psů, respektive ono je potřeba rozlišovat množení a chování psů, protože chovatelé chovají psy
ale množitelé je množí bez ohledu. A mnoho z vás si myslí, že největší problém jsou množírny, ale největší problém jsou domácí množitelé a je to opravdu doložený. Já bych vám pak i ráda třeba ukázala graf, kdybyste měli zájem, který je vytvořený přímo pracovníky útulku, který se s tímhle s tou problematikou setkávají dnes a denně. A vlastně největší problém je vlastně to, že lidi žijou ještě v mýtu, že fena musí mít jednou za život štěňátka, nebo žijou v tom, že chtějí po svý feně, sobecky štěně. Hodně si maminky na mateřský přivydělávají štěňátkama na svých fenách. A pak taky je velký problém to, že si ty lidi ty psy nedokážou uhlídat. A přesně tyhle ty psy nejvíce plní útulky. Samozřejmě i problematika těch psů, který lidi levně koupili a zbavujou se jich, ty útulky už jsou plný. Dřív byly útulky plný různých voříšků. A hlavně dřív, před 20 lety, jste pejska pomalu na ulici nepotkali. Potkali jste tu jezevčíka, tu tamhle bylo málo psů. Dneska ta nabídka je ohromná a například ceny čivav už šly tak rapidně dolů. A já bych dneska i ráda promluvila o tom, že mnoho lidí už si na tohle dává pozor, za což jsem strašně ráda. Chci poděkovat moc všem, kteří šířejí osvětu a mám hroznou radost, že funguje. A mnoho lidí je opatrných. Akorát, že tady nastává velký druhý problém a to je v tom, že ty lidi si myslejí, že když si pořídí psa s papírama, že bude všechno v pořádku. To je bohužel taky omyl a já jsem se s tím seznámila na svojí kůži už ne jednou. A vlastně bohužel musím konstatovat, že ne každý chovatel s papírama patří také mezi ty slušní. Takže opravdu je potřeba výběru pejsku dávat velkou váhu a vybírat si stejně pečlivě, tak jako si třeba vybíráte svůj telefon. Hrozných zpráv. Juno píše, díky tobě jsem se zamilovala do brabantíku a mám brabantíka i na tapetě. Brownie píše, Káji, tvoji pejsci jsou nádherní, ale na našeho pejska to nemá, budou mu 3, chová se, jak kdyby mu byly 4 měsíce. Já vám ukážu pejsky, jaký tady dneska mám, protože si myslím, že bych si je neměla nechávat pro sebe. Takže dnešním hostem streamu je Baxík. Baxíku, stávej. On leží přímo tady vedle mě, já ho proberu. Baxíku, dej mi pusinku. Jemu se nebude chtít stávat, byli jsme na procházce. Stávej. Baxi, stávej. Hele, pojď sem. Oni aspoň přijdou ty ostatní dva. Takže máme tady Čikouška, představuju vám Čika. Čika je, on mi do toho drcne. A Čendu, Čeničku, pojď taky se ukázat. Čikoušek je brabantík, je z chovatelský stanice, je papírovej. Je to vlastně můj splněný sen o spláclý drštičce. A protože jsem se dozvěděla, že brabantíci jsou zdraví a odolní pejskové, tak jsem jim prostě podlehla, i když jsem ho viděla. A tady ten druhý, to je můj Čeníšek, to je nalezenec, který se ke mně dostal do dočasné péče, protože já dělám občas dočasnou péči. A vlastně dostal se ke mně do dočasky, no a jelikož já jsem předtím ještě jednoho pejska měla a vždycky jsem chtěla mít dva pejsky a myslím si, že je to úplně nejlepší, když jsou pejskové ve dvou. No tak prostě jsem si Čendu zamilovala a už jsem si ho nechala. Takže tohle jsou Čikoušovi, jak tam kouká ta hlava. No a ještě vám fakt musím zkusit ukázat Blackmane, zdravím tě, ahoj Blackmane. Ahoj Veru, před chviličkou jsme začali. Ahoj Koulív, ahoj, čau, paráda, scházejí se tady samý známý tváře. No a vlastně pejska, kterýho tady mám, Baxi, ale už fakt stávej, pojď stávej, Baxi. On jenom je úplně kožený, vůbec nechce stávat. Baxi. Vidíte už kus hlavy? Baxi, kus stávy, pojď sem. On chce spát, chudák. Ukaž se. Stávy, pojď sem. Baxi, pojď. Jo, teď si lehnul na záda, tady máme Baxiho tlapku. Baxi, stávy, pojď. Pojď tady, hele, pojď. Pojď se ukázat, pojď sem. Pojď sem, pojď blíž. Pojď blíž, pojď sem. Ježiš, on se tváří jak totální čulpas. Pojď sem, pojď blíž, pojď. Pojď ke mně. Pojď tady, ještě pojď. Baxi, ne, Čendo, ty se tam, no, on se tam nakvartíroval, Čendo. Jo, ale už ho vidíte. Už ho vidíte. Takže tohle to je Baxík. On je trošičku veliký. Pojď blíž, Čendo, běž stranou. A Baxi, pojď blíž, pojď ještě.
pojď blíž. On, já se omlouvám, ale on není na ty streamy zvyklej jako Chico s Čendou a on je hrozně nervózní takhle před kamerou, si myslím. Takže tohle to je náš Baxík, to je pes mých rodičů. Baxíkovi, ty mi zacláníš u mikrofonu, Chico. Baxíkovi má tam ještě tu zelenou, Štefane, možná to bude trochu vidět. A Baxíkovi je 7 let a máme ho z trojského útulku. Vlastně jsme rodiče si adoptovali ho před 7 lety. No jo, kluci, teď jsme tady všichni hezky pokupě, to je super. A Čenda bude volizovat Čikouška. No a vlastně my jsme si jako ho adoptovali, v té troji jsme mysleli, že jako bude menší. Oni nám to i říkali, že bude maximálně střední, protože on je jako, on hrozně vyrost, on byl fakt malilinký štěňátko, opravdu maličký. Vidíte, že když přestanu drbat, tak bude chtít drbat. No ano. A no prostě a najednou se ve 3 měsících začal se mu protahovat nohy, čumák a trošku je taky větší, no, než jsme čekali, což jako na jednu stranu je to super mít takovéhle velkýho kámoše, s kterým prostě, Baxi, dej mi pusinku. Ozis, on nechce dát pusinku. Baxi, dej mi pusinku. Ne, on si lehne a prdí na mě. On je trošku svéhlavej, on je hrozně zvláštní povahou. No a myslím si, že Baxi je jakoby kříženec krátkosrstý kolie a nějakýho vlčáka, něčeho prostě strašně ušatýho. 38-36, děkuju. Štefan píše, já jsem ty pudry zkoušel a můj pes je jak chodící duha. Škoda, že tady žádný nemám, nebo někde bych ho možná našla ještě. Tam možná pár jich mám ještě bokem. Že bych si udělal, Čiko tady usíná, nevím, jestli to vidíte, ale Čiko má takový jako, pojď sem Čikoušku, pojď blíž. Čiko má takový jako zlozvyk, že třeba, nebo respektive on je občas tak unavený, že normálně usíná v sedě, jo, nebo ve stoje. Nebo třeba si začne drbat něco a pak u toho začne usínat, takže prostě teď tady přesně stál a zavírali se mu oči a usínal. Ahoj Terko, zdravím, 41 nás je, paráda, zdravím Wolfíka, vás tady je, 43, ahoj Lindrej, zdravím, čučikouš. Ale mohla bych si najít, já ale nevím, jestli tam ty pudříky mám, tak počkejte, já se jenom odskočím podívat a rovnou vás navnadím s těma pudrama, ale nevím, jestli, no musím se zvednout čumáčku, on je tak roztomilej. Já nevím, jestli vy ho tak dobře vidíte, jako ho vidím já, ale on je prostě úplně nejvíc roztomilý. On je prostě můj, no. Co čupaka, břičko? Chci se ukázat? Já chci dojít pro pudříky se podívat, víš, jestli je mám. Protože my budeme mít na psím dni, budeme mít takový barevný pudry, kterýma se dají barvit vlasy. A já jsem je dneska ukazovala Štefanovi, protože mi přines přetahovala, za což díky moc, kámo. Ani jsme si zase neudělali fotku. Já si vždycky říkám, že se s tebou chci vyfotit. A to... Ježiš, dneska se nám narodila 3 štěňata od Feny z množírny, kterou máme 14 dní a je to čivava. Ježiš, tak hlavně, že všechno dobře dopadlo. Že se to... ukaž na kameru Čika. Hele... Počkejte. Je, on nechce se zvedat. Já vám ho chci ukázat blíž, ale on... Nechceš být, on nechce. On chce se být u mě. Hele, já se jdu podívat jenom po těch pudrech, tak mi dejte minutku, jo? Dejte mi vteřinku. Já tady nechám Čikouška. Čiko, jdi dolů. Já to mám hned tady vedle. A pokud to tam teda mám, pokud to tam nemám, tak to nemám. A ještě bych vám mohla něco ukázat, co jsem našla. Je, já vám něco ukážu. Jo, pudry mám. Super. Paráda. Čindo, umí. Víš, tady. Jo, tak já nevím, jestli se vůbec dneska dostanu k tématu, protože mě teď napadlo věcí, co bych vám mohla říct. Čikoušku, pozor, já musím trošku srovnat tady. Musím to srovnat tady.
protože to je takový celé je to nějaké posunuté, tak. Dobrý. Ani jsem se nezeptala, jestli mě dobře slyšíte, snad jo. Sára píše, že mám mega cute pejsky. Jo, jo, oni jsou roztomilí, no. Nejroztomilejší je Chico, ale Baxi je taky strašně roztomilý, jak čumí. Baxi, pojď se ještě ukázat. Že já bych musela mít něco dobrýho a já tady teď po ruce nic dobrýho pro ně nemám. Čenda se ujal s tím. Čenda, pojď sem, pojď k nám. Pojď taky k nám, pojď tady. Ať seš tady vidět, chceš vidět? Tak, máme tady kluky ušatý. No, vy, Čenček. Čenda mi dneska zdrhnul na kopci. Jsem s ním byla a utek mi. Karin, ne, Karin, není konec množení, jenom se o tomhle tématu chci dneska bavit. Ale zatím tady plácám pátý přes devátý, protože se snažím i věnovat vám v chatu. A teď mě napadlo, protože Štefan se ptal, jestli... Ahoj Barčo. Já pořádám psí den s Prahou 13, který se koná 9.9. A my tam máme od firmy Dermacol takovýhle, jsou to takovýhle pudry. Já vám to ukážu, protože já si tím klidně jako udělám. Já jsem škoda, že nemám tu zelenou, protože jsem dneska viděla holčinu se zelenou hlavou a bylo to super. A jsou to prostě takovýhle pudry, normálně to od Dermacolu, prodává se to v drogérii. A my máme na ten psí den, protože tím můžeme jakoby vám barvit vlasy. Takže když byste chtěli přijít si obarvit vlasy, tak přijďte, já vám to teď schválně ukážu. Bude to sice dneska z psího vlogu se stává trošku kosmetický. Tak počkejte, já si udělám tu modrou patku, co říkáte. Počkejte, tak já si to dám takhle. Udělám si to třeba od půlky. Budu mít... Vidíte to? To je hodně modrý, co? No, tak takhle prostě si obarvíte, abych si to měla udělat od zhora. Že já na to blbě vidím. Chtěla by... Čiko, ty chceš mít vlásky? Čiko, k tomu čucha. No, co to je, Čiko? Podívej, je to modrý. No. Takže takovýhle prostě... Ježiš, teď jsem úplně modrá všude. Nesmím si šáhnout na mobil. Jsou to takovýhle prostě pudříky, že si tím jako obarvíte vlasy, ono to moc dlouho nevydrží, jako vydrží to fakt 2-3 hodiny. Ale je to prostě taková sranda, paráda na psí den, takže jakoby vám jako rodiče nic nemusí udělat za to, že jste si obarvili hlavu. Já si ještě zkusím do toho udělat růžový konečky, protože to mě fakt jako baví. Víte co, musí to být, když už duhá, tak už duhá. Když už máme jakoby tu možnost. Jo, takhle si do toho můžete třeba udělat růžový koneček. A hrozně hezký, holky, hrozně hezký je, doufám, že nemám, no to víte, že mám úplně modrý čelo už. Počkejte, já si skočím pro ubrousek, natáhnu. Je. Yeah. Tak. Kde jsem modrá, řekněte mi, kdybych někde byla barevná. Renčo, určitě chci někdy dát stream s tou Sárou, jenom teďko nám to vůbec nevycházelo. Píše Karin, já mám Prahu daleko, takže půjdu ve stejný den na výstavu a bude tam i soutěž o nejhezčího voříška, tak se těším. Čiko a vlasy, no, byl zvědavý. No, takže takhle to vypadá, já myslím, že to je pěkný. A kdo byste chtěli, tak si můžete přijít obarvit hlavu na psí den. To byla jenom taková vsuvka. A ráda bych se vrátila k dnešnímu tématu. Kolik nás tady je? Hele, je to jako člověče docela, my jsme zkoušeli barvit Chica tím i, a jako docela to vidět bylo. Ale jsou tam i světlý jakoby barvy. A docela to vidět je, ale jak vidíte, teď jsem si to tam dala, už se to trošku jako vymejvá. Takový na to. Píše Bajaja, ahoj, teď jsi úplně fešanda, no? Teď jo, no. Teď jo, no.
Jestli nevím, jak je na tom Zuzanka z množírny. Zuzanka se má fajn, takže je to jako paráda, že 44 nás tady je, ty brďo, to je skoro 50. Zuzanka se má fajn, protože je v těch nejlepších rukou a bude se mít už jenom líp a líp. Juno, proběhlo tu něco důležitého, mamka tu dělala story time. Hele ne, furt tak jenom tlacháme, a když tak si to stejně můžeš pustit ve streamu. Podívám se, baby, podívám se, co si psala, baby. Baby, ježiš, a teď nevím, kde to začíná. A kde jsou další dvaja psíky? Ako se volají všeci psíkové? Mám mopsíka a právě leží vedle tebe. Tak jestli tohle byl ten dotaz, tak já mám Čika, Brabantíka, Čendu, Oříška a hlídám rodičům Baxiho. Čenda leží tady, Čiko leží tam a Baxi leží taky tady. Takže tak. Nemám ještě modrý někde od toho, jak jsem si to barvila. Mám opět si chutila celou modrou hlavu. LPS Black. Ahoj Kájo, super, že jsem konečně stihla stream, jinak dostala jsem Jack Russell Terriera a je strašně chytrý. A můj druhý pejsek je německý ovčák a je proti němu blb. Jo, Jack Russellové jsou chytrý a hlavně hrozně, hrozně akční. Já se napiju. Jak to dopadlo s Denisou? Moment, to jsem si vlastně taky chtěla dneska vám ukázat, tak momentík. Protože jsem vám ji chtěla ukázat naživu a holku mojí. Hele, Terka se ptá, jestli jsem byla u moře, já jsem ještě nebyla vůbec letos na dovolený. Lindrej, mrknu se na tvůj stream, jestli streamuješ, to jsem nevěděla, tak se zkusím mrknout. A kdy streamuješ? Hlavně doufám, že ne v neděli večer, ne? To minule si byl u mě. Hele, já jsem vám chtěla ukázat, vy se furt ptáte na tu Denisu praštěnou. Já bych to i chtěla možná zkusit a na to bychom se mohli vrhnout, ale zase tím nechci úplně ztrácet moc času, tak to když tak necháme na potom. Protože bych vám mohla ukázat, jak teď vlastně můžu hlásit ty videa. Katy Plus, nevadí, když půjdu bez pejska na psí den? Ne, to vůbec nevadí, vůbec. Hele, mě přišla teďkon, před pár dny mi prostě přišla normálně jakoby obálka, že jo? Takováhle veliká prostě do schránky, že jo? Já si říkám, tyjo, co to je? No, a z toho jsem vytáhla papír a byla jsem úplně nejvíc šťastná, úplně jsem zařvala na celou ulici. Protože vy, který mě sledujete, tak možná znáte tu kauzičku ohledně toho, že na základě sporu Denisa TV začala kopírovat název Psí magazín a evidentně od tohohle nehodlá ustoupit. A vzhledem k tomu, že na svém kanále dle mého pohledu týrá psy, tím pádem jsem s tím nechtěla být spojovaná a vadí mě to. Chci to i jakoby nadále řešit, ukládám ty videa. Myslím, že se i třeba může mít jako podívat na ty videa, uvidíte to sami, že ty psy tam prostě nejsou úplně jako v pohodě. Je rozdíl, nevím, když se podíváte třeba na videa s mýma psama, tak jo, někdy se třeba netváří úplně nejlíp, ale povětšinou je to baví. Mí psi prostě to baví, mají to jako srandu, protože vědí, že dostanou něco dobrýho a máme prostě jako... Vidíte to sami, ty psy u Denisy jsou vystresovaný. No a protože začala tahle ta kauza, že jo, tak já jsem se prostě rozhodla, že si zaregistruju ochranou známku. No a udělala jsem to někdy, tuším, že to bylo v březnu. A mě už na tom úřadu průmyslového vlastnictví říkali, že to může trvat až 3/4 roku, než mi tu ochranou známku vrátí. No a před pár dny je tady holka jedna, a vlastně takhle v dnešní době vypadá ochranná známka. Já si ji chci někam jako dát za rámeček, někde si ji vystavit. A je to vlastně několika stránkový dokument. Já vám to nechci ukazovat, protože tam je někde napsaná moje adresa. Nicméně je to vám můžu ukázat. Tohle
je moje číslo ochranné známky. A v podstatě teďkon já, když nahlásím videa Denisy, která vlastně jsou s názvem na kanále Psí magazín, anebo s názvem, tak tam vlastně už teďkon zadám to číslo ochranné známky, který mi bylo přiděleno. A ten kanál by to měl nějak řešit. Teoreticky to můžete udělat i vy, protože si myslím, že čím víc jakoby, lidí to jako nahlásí, tady to číslo ochranné známky, tím líp, nevím. Každopádně prostě v momentě, už mám v ruce prostě osvědčení a v momentě, kdyby třeba Denisa natočila nějaký video, kde by zase týrala psa a mě zase kvůli tomu vlastně hodně lidi psali a poškozovalo to můj psí magazín, tak se budu nucená bránit. 47, 46, je to na hranici 50-ky. Jo, takže to je taková vsuvka, hodně jste se na to ptali, na tu ochranou známku, takže už ji mám černý na bílým. Vlastně ona, ta ochranná známka, platí od toho dne, kdy já jsem ji podávala, takže už jako platí dávno, ale furt jsem neměla vygenerovaný tady vlastně tohle, to číslo, který jakoby spadá pod tu moji ochranou známku. Takže tam vlastně je to několika stránkovej dokument, tam je pak jsou tam zapsané ty třídy, na co se všechno vztahuje. Je to docela složitá záležitost si zařídit, takže tak. Ptá se Shail Chanel 49. Informace o tom psím dni najdete na webových stránkách www.psiden.cz. A chtěla bych vás i všechny vyzvat, jestli máte psy, který umějí dobře skákat, abyste zkusili přijít pokořit rekord, protože se tam bude skákat český rekord ve skoku do výšky. A loni byl ten rekord 110 cm. Baby and mama, na co se ptáš? Prosím, uděláš jednu prosbu? Povídej, o co jde? Baby a mama píše fakt fofrem, že to nestíhám. Terka Lafa, já jsem se před týdnem vrátila z Dubaje. To se někdo mám. Renča, já mám radost, konečně rodiče pochopili, že se psům nedává konzerva s 4% masa a pamlsky a tak podobně. A konečně můžu krmit svýho psa normálně, tak to pochopili. No tak to je super, to mám radost. Chat je trošku zpomalený, vy jste jako o chviličku pozdějiš. Ještě jsem vám chtěla ukázat něco. Něco pro vás mám. Mám pro vás dárek. Jojo. Mám pro vás dárek, protože jsem se sešla s Dominikem, který... už jsem ti to tam psala, Shailo, do popisku jsem psala www.psiden.cz. Schleich teda, Chanel, ne Shailo, sorry, já ty jména. www.psiden.cz, máte to tam v popisku. Mám dokonce, to bych vám taky mohla ukázat. Já vám všechno ukážu. Protože máme letáky na psí den, máme nově vytištění. Kdybyste mi třeba někdo chtěl pomoct rozdávat letáky, tak si je můžete u mě vyzvednout v kanceláři na Smíchově. Protože budeme moc rádi za pomoc s distribucí. A jak vidíte, tak na těch letákách je Chico s Čendou. A vlastně je to www.psiden.cz. Takže takhle je letáček k psímu dni. A budu moc ráda, když přijdete, protože tam budeme soutěžit, slavit, bavit se. A bude to úplně super. Takže www.psiden.cz. A teď ještě k tomu dárku, co pro vás mám. Ale to ještě musíme teprve vymyslet, jak to jako uděláme, protože to ještě nemám vymyšlený. Ale já vám to aspoň ukážu. Sešla jsem se s Dominikem, který provozuje web Psí štěstí. Určitě, teda Psí úsměv. Já furt říkám Psí štěstí, nevím proč. Sorry. Web Psí úsměv, určitě najdete ho tady na YouTubeku, vydává videa, má i webové stránky. A dělá i trička. Psí úsměv, já od něj už jedno tričko mám a ještě mi pro vás věnoval jedno tričko do soutěže. Takovýhle tričko s tlapkou.
Takže napište mi do komentářů, jestli se vám tohle tričko líbí. A vymyslíme soutěž a budeme o něj soutěžit. Já k tomu přidám ještě lítající talíř od Psího úsměvu a možná k tomu přidám něco od Psího magazínu, třeba nálepku. Takže se nám tady rýsuje krásný balíček, tričko, lítající talíř, nálepka, třeba ještě něco přibyde. Takže sledujte, já něco vymyslím. Nikola píše, že náš rekord je 35 a kámoška už je z Megí přihlášena. Hele, Nikčo, víš, co je hrozně vtipný? Že já mám na psím dni přihlášený 3 Megí. Normálně se mi tam už sešly 3 Megí. Hele, tričko Esko asi nebude, ale mám trička Psí magazín. A ty mám jakoby... líbí se vám, jo? Tak to je super. To je super. Krásný. Hele, no nedám, budete muset soutěžit o tričko. A ještě bych vám mohla ukázat ty trička Psího magazínu. Ale to už jsem vám ukazovala. Jo, Čenda miluje skákání. Čendo, já vám něco ukážu, jo. Čeních, pojď sem. Čeníčku, kde seš? On je v boudičce zalezlej. Čenda je totiž úplně milovník skákání. A je to takový hopík, takže já když si tady stoupnu. Čenda, hop. No hop, hop. A on si tady zrovna chce sednout. Hop. Tak kámo. Tak on je rozespalej, že jo. On je rozespalej, to po něm nemůžu chtít. No, co? Co? No, co? Co? No, tak takhle přesně on se raduje, že skáče. No, co? Co? Co, Čeníku? Co? Nezbož to tady hlavně. Ne, počkej, tam je sklenička s pitím. No, tak to jsem vám chtěla ukázat, že Čenda hrozně rád skáče. Prostě, že je to taky hopíček, hopíček. No, je Čenda náš hopíček, viď? A ty neskáčeš, ty jsi taková přízemní opička. Minule byla spolužáková Megí na druhém místě. To byla taková ta béžová. Čenda může skákat parkour. Baxi, pojď sem, pojď sem, Baxi, pojď sem. Pojď tady. Pojď tady, pojď se ukázat. Ne, stávej, pojď blíž. Ať tě taky vidějí, ne? Ne, on prostě se nechce ukazovat. On se stydí. Boxičku, pojď. Ne, on prostě nepůjde. A já ho nechci zase tahat. Pojď sem, dáš mi pusinku. Pak si dej mi pusinku. Jo, vidíte to? Další kovnej. Ty neumíš pusinku. Čenda vyskočil hrozně. Čenda vyskočí úplně... podívám se, Lindrej, na tvůj stream. Mrknu. Já si tě pak přidám a mrknu. Ty mi často něco komentuješ, takže to není problém si tam přicvaknout. Hele, možná zkusíme s Čendou skákat. Nevím, jak to budu stíhat, ale ráda bych to zkusila. Minule jsme to zkusili, ale nedopadlo to, protože jsem ho na to nepřipravila. Tak. Děcka, dám si čokošku a měli bychom se vrhnout na nějaký ty závažný témata. Jsem ráda, že se vám to tričko líbí, mě se taky líbí. Nejradši bych toho nechala, ale je pro vás, já mám svoje. A Lídia píše, Tris nesnáší skákání a když už něco skočí, tak s odporem, ale baví běhat. Tak spolu běháme. Hele, to má každý pes, to má jinak, že jo, každýho baví něco jiného. A právě je super, vidíte, už skoro to není modrý. A právě od toho je super, když ten páníček mu to páníček přizpůsobí. Jak se mám dobře a moc nesportujem. Občas zajdem na brusle, na koně, ale no jasně, že všem se vám podepíšu na psím dní. Budem tam, já už mám rozpracovaný program a budem tam slavit jakoby 2 roky Psího magazínu. A jakoby druhý ročník Psího dne. A bude to někdy kolem poledne. A já vás tam na mikrofonem všechny sezvu, takže buďte v pozoru. I sledujte ten program, který bude, počítám nejpozději příští týden snad na webu i. A oslavíme tam spolu ty 2 roky.
a budu tam mít nějaký dětský šampáňo, koupím nějaký dort a určitě bych to s váma chtěla jakoby oslavit, udělat si tam s váma ze všema fotku a tak, takže určitě, ježiš, jestli jsou tvoje streamy o počítačích, to nevím, jestli dám, ale přijdu tě tam třeba pozdravit, protože já jako počítače, já radši tu inzerci psů a psy a osvětu. Takže tak, kolik nás tady je? Prozraďte mi to. Hele, baby, piš pomalejš a snaž se tu gramatiku nějak, protože ti není vůbec rozumět. Určitě ti to podepíšu, Rozálie. Vem si nějakou lihovku, podepíšu ti třeba nálepku, když si koupíš. Hele, měla by být na psím dni Sára, tak doufám, že příští přijde. Užij si Turecko, Terko. Chápu, že je to daleko, Karino. Ne každý je z Prahy, ne každý to má blízko, nebo se sem může dostat. Ale jako udělat si výlet do Prahy kvůli psímu dny. Hele, 47, 45, super, děkuju, děkuju. No, já bych vám chtěla ukázat ten graf, o kterým jsem mluvila. Jak dlouho jezdím, od mladá jezdím na koních, dlouho, fakt jako už dlouho. Cílka LP, máš nejlepší tvorbu v České republice. Wow. Wow, to zas nepřeháněj. Že jo, že už bychom měli měli to. Sára píše, na psím dní jsme potkali Sáru, mám od ní podpis. No vidíš to? A já jsem psí den moderovala, že jo? Jsi směla taky přijít pro podpis. Tam spotkala i mě, když jsem to moderovala. Ale už tady 3/4 hodiny krafem a neřekla jsem, na začátku jsem řekla něco jako závažného a už tady zase to, protože já se nedokážu odtrhnout od toho chatu od vás, že jo, když si takhle se mnou povídáte. Ne, já bych vám chtěla ukázat ten graf, jenom já ho musím najít, protože já jsem si musím před každým streamem si musím restartovat počítač. Kvůli tomu, že mi nikdy nefunguje mikrofon a měla jsem tady vyskládaný ty okna. A taky jsem si připravila různý hlody dneska, takový, jakoby, co jsme už párkrát probírali, to se vám docela líbilo. Takže to bych jakoby chtěla. Ale teď bych vám chtěla ukázat takovou jako fakt zajímavost, jestli se mi to teda povede najít. Jo, už se mi to načetlo. Jo. Tak. Pupupirup. Mám to. Takže, já se zmenším. Zmenším se tímto směrem, se odeberu, protože to bude lepší. A takhle mi to vždycky hrozně sluší, když jsem malička, se mi líbí. A něco vám ukážu, takže teďko nepište nic do chatu, nemá to cenu, já to teď neuvidím. Já vám chci něco přečíst, u čeho odejde půlka lidí, ale to nevadí, protože je to zajímavý a je to důležitý a je třeba si uvědomit, že ne všechno množení je vlastně způsobený jenom množírnama. Tohle je graf, který vytvořil útulek DocPoint a já bych vám teď ráda přečetla ten jejich příspěvek, který u toho je, aby si lidi uvědomili, že velký, velikánský problém je to domácí množení. Ano, množírny vyprodukují spoustu psů, ale hrozně velký problém jsou ty lidi, kteří množejí psy bez papíru. Ať už protože si myslí, že Fena musí mít jednou za život štěňata, nebo jenom sobecky chtějí štěně po svý Feně, nebo prostě si ty psy nedokážou ohlídat. Takže, nebo ještě nedej bože, když si chtějí přijít vydělat nějakou tu korunu. To je jakoby taky velká sorta lidí. Ale já bych vám ráda teďkon přečetla tenhle ten příspěvek, ono už je to ze srpna 2016, ale je to aktuální stále. Takže, pojďme teď chvíli zapomenout na to, jestli má pes papíry nebo nemá, jestli žije ve sklepě, na gauči a zkuste na to kouknout z pohledu problematiky plnění útulků.
Kde se neustále berou psy? Rodí se to, víme všichni, ještě z předškolního věku, to je bez debat. A to je celý problém neustále přeplněných útulků. Pořád se rodí noví a noví a noví psy a nabídka je větší než poptávka. Ti, kteří v útulku neskončí už jako štěňata, mohou v útulku skončit jako odrostlejší nebo starší. V tuto chvíli je tedy pro útulky není podstatné, jestli je pes s papírami, bez papíru, nebo je to voříšek. Všechny zástupce v útulcích najdete, samozřejmě v různém poměrovém zastoupení. Tímto grafem chceme ukázat, jak to vypadá se psy, kteří prošli naším útulkem. Chceme ukázat, že největším problémem, nenápadným a tiše se plížícím napříč celou Českou republikou, je domácí produkování psů. Ano, vážení, je to domácí produkování psů. Rozhodně máme v útulku i velké množství těch, kteří jako štěňata našli domovy a během pár let skončili v útulku, aniž by tohle člověk, který štěňata odchoval, věděl. Vysvětlivky. Zelená část, psy z echt komerčních množíren. To jsou takové ty na straně hnusných na strašně hnusných obrázcích, kterými vás média a sociální sítě často straší. Zahrnuta štěňata vysloužilí dospělí. Jakože psy, ne vysloužilí štěňata, ale dospělí psy. Modrá část, psy z domácího množení. Jedná se o mix psů s papírama, bez papírů, voříšků, zahrnuto je i mimo jiné množení. S láskou, z nevědomosti, Fena musí mít jednou za život štěňátka, chceme po Alíkovi štěňata, neuhlídali jsme psa nebo Fenku. Nebo prostě z jednoduchosti, sociální případy a neustále se množících psy v hrozných podmínkách. Zahrnuta jsou štěňata a odložení dospělí, kteří jako štěňata našla pečlivě vybrané domovy. Děkujeme za dočtení a snad se nyní nebudete zlobit na útulky za to, že jsou z každé debaty o produkci štěňat zoufalí. Ano, i já jsem zoufalá z toho, když vidím, jak každý chce štěňátka. Takže tohle je příspěvek z DocPointu, že vlastně největším zlem je to domácí množeníčko. Bohužel, ač je opravdu už docela dost dobrá osvěta, mnoho lidí se bojí si koupit psa bez papíru, i když bohužel je naprostá většina těch, kterým je to jedno, který chtějí štěně, chtějí Yorkshire, chtějí buldočka, nechtějí ty papíry, protože nebudou chodit na výstavy. A myslej si, že když chtějí pejska jenom jako mazlíčka, že nepotřebují papíry. Tohle to se docela daří jakoby vymycovat tenhle mýtus. Ovšem oni jsou i problém chovatelé s papírama. Takže já bych vás zdravím Michala. Tyjo, 39, 41. Takže vlastně ono musíte to brát opravdu širokospektrálně v tomhle tom, že jsou problém domácí množení. Jsou problém bohužel i některý chovatelský stanice, který se tvářejí úplně úžasně. Ale je strašně moc psů v útulcích a psů k darování v inzerci. Můžeme se na to klidně někdy zase podívat. Ale chci, abyste si uvědomili ten fakt, že vaše Fena nemusí mít štěně. Naopak, vaše Fena by neměla mít štěně. Vím, že budu tady vypadat jak nějaký žádný psy. To jako nechci, jo? Prostě já psy miluju, ale právě proto, že je miluju, tak chci, aby se tohle z toho lidi uvědomili, protože oni nevidějí ty útulky, tu inzerci a je to prostě problém. Takže otevřte oči prostě a pochopte to, že lidi, kteří bojují proti množení bez papíráku, nejsou lidi zaujatí proti psům bez papíru. Jsou zaujatí z toho důvodu, že vidějí ten problém a vidějí opravdu. Stačí si zadat do inzerce módní čivavu a uvidíte, kolik tam těch inzerátů je. A teď si představte tu situaci, že máte ten debilní nápad, že máte Fenku a že chcete štěňátka, že třeba po ní chcete Fenku. Teď se vám narodí 4 štěňátka a vy budete inzerovat. Já sama nabízím psy z dočasné péče a vím, jak ty lidi, jak to vypadá. A
Teď si představte, že vybíráte proto vaše vymazlený štěňátka, ty páničky, a teď chodí lidi, který pomalu ani nevědí, jak má čivava vypadat. Ty lidi nevědí, čím to mají krmit. Prostě opravdu vybrat dobrýho pána pro toho psa sehnat, když je ta nabídka tak ohromná, je velice složitý. Takže není to jen tak. Koulí, proč máš, Kájo, trošku modré na vlasech, to byla nějaká party. Prosím tě, já jsem chtěla ukázat, protože my na psím dni budeme barvit vlasy a budeme možná barvit i psy. A já na to mám takový jako barevný pudry, které jsou tady. Tak mě jako napadlo si to trošku obarvit, ale koukám, že se mi to už docela vymylo. Že bych ještě mohla jako přitvrdit. Že to mám jenom modrý, ještě bych to mohla mít víc fialový. Ono to splývá, ono by to chtělo obarvit pořádně. Prostě teď frčej barvy do vlasů, no. Takže to je jenom prostě takový pudry, co mám, jsem vám chtěla ukázat, že kdybyste si chtěli přijít obarvit na psí den hlavu, tak vlastně ono to mizí. Vidíte, že jsem to měla předtím víc a než se vrátíte z psího dne, tak je to doma. Teda dole. Takže tak. No, by mě zajímalo, jestli jste vy, co tady vás mám, jestli souhlasíte s tím, že by se ty psy neměly v tak velkém počtu produkovat a že to domácí množení a že to chci štěně po svý feně je problém. A nebo si prostě sobecky myslíte, že to tak je správně. Já to samozřejmě nikomu neberu, nedávám za zlý takhle, protože prostě je spoustu lidí, kteří o tom neví. Já jsem to taky nevěděla, až když jsem si začala vybírat psa a začala jsem koukat do inzerce a viděla jsem kolik tam je psů, za druhý, kolik je tam i třeba kříženců prodávaný za neskutečný peníze, když vlastně útulky takovejhle psů jsou plný. A stejně tak, když jsem se pak dostala do těch útulků, když jsem jakoby vybírali psa, tak mě úplně překvapily ty počty psů. Takže jakoby je to problém a nehledě na to, že ty chovatele, já třeba mám čika s papírama a protože bych ho i třeba nechala ráda uchovnit, tak jsme museli podstoupit vyšetření luxace pateli, nebo tak nějak se tomu říká. A on prostě, tyhle ty psy jsou sledovaný, aby byli zdraví. Samozřejmě ne každý chovatel je bohužel slušný. Zjistila jsem, že jsou pěkný šmejdi mezi chovatelema brabantíků, mezi chovatelema yorkshireů a budou i mezi ostatníma chovatelema. Takže dog and puppies, co je pp? To je průkaz původu. To je průkaz původu u psa, což má jakoby rasy. Voříšci tohle nemají, ale když si pořídíš třeba boxera nebo mopse nebo takhle a měl by si pořídit psa s průkazem původu, protože víš, od koho jsi z toho psa koupil, jaký má předky a nehrozí to, že ten pes bude třeba, nebo samozřejmě, že i pes s papírama může být nemocný, ale může být nemocný i ten vořech. Já jsem měla sama nemocnýho křížence. Takže cože, Michal píše, že má křížence rottweilerky a francouzskýho buldočka. Michale, prosím tě, pošli mi fotku na Facebook Psí magazín, protože to chci vidět. To chci vidět. Pošli mi ji hned, já ji chci ukázat tady všem ostatním, jak vypadá kříženec rottweilera a buldočka. Martin píše, Dařík je bohužel z tohoto domácího množení. Další pejsek už jedině s papírama nebo adopce. Přesně tak, jak to píše Martin, já osobně jsem taky. Máme dva pejsky z útulku a protože jsem strašně moc chtěla nějakou spláclou drštičku, ale upřímně jsem si netroufla na adopci po tom, co jsem se svým psem předchozím absolvovala, takže jsem fakt chtěla zdravýho pejska. A hlavně ono další věc, co si málo kdo z vás uvědomuje, že ono nejenom to zdraví fyzický, ale i to zdraví psychický. Ono, když si koupíte štěně od špatného chovatele, a tím tvrdím i špatného chovatele i s papírama, a když on se těm pejskům nevěnuje, tak to štěně může mít celoživotní následky, může být plachý, může se víc lekat. A takhle, třeba můj Čenda, který je z ulice, jeho někdo evidentně týral, a stačí zvýšit hlas a on se počůrá strachy.
A mnoho lidí si myslí, že třeba ty čivavy jsou takový vyplašený, uštěkaný sami od sebe. To není pravda, protože půlku těch čivav, co tady potkáte v Praze, jsou z množíren od překupníků. A ty lidi ani nevědí, že mají štěně z množírny a dívej se, že to štěně je jako prostě plachý. Kateřina píše, máme pejska bez papíru, milujeme ho, vychováváme s láskou, ale už jen z podstaty věci je kastrovaná. Sice je pravda, že její maminka papíry má, otec je čistokrevný, ale bez papíru. V útulku je pejsku dost. Kačko, děkuju moc za tenhle hrozně, hrozně hezký příspěvek. A navíc, pokud budu mít pocit, že Angie potřebuje parťáka, pořídíme jí nějakého z útulku, nemusí mít štěňátko. Super. Super, koukám, že tady je to taky hodně boxeří, píše Veronika, že mají boxera. Píše Karin, my jsme neuhlídali Fenu, ale nechali jsme jí dát injekci, aby štěňata neměla. Stálo to víc, ale další pejsci v útulku být nemůžou a hlavně ne od nás, takže to, že neuhlídali psa, není dobrá výmluva. Super, super, já jsem hrozně ráda, že tady mám takovýhle lidi, který mají tenhle ten názor a že se mnou souhlasíte. Protože je mi úplně jasný, že tuhle ideu budete šířit dál. Zdravím, Doubravku. Baby píše, že mám super videa a mrknu potom na tvůj kanál, baby. Mrknu na to. Cilka píše, my máme šarpe a francouzského buldočka. Zdravím Míšu Kuníkovou, ahoj. Mrknu, kolik nás tady je. Jsem zvědav. 45. Štefane, znám organizaci Obraz. Mají petici pro zákaz množíren. A momentálně jim budu něco posílat, protože řešíme jednu kauzu s množírnou. A mám na to hodně podkladů, takže jim teď budu něco posílat. A doufám, že se toho nějak ujmou. A ideálně z toho udělají nějakou kauzu a pořádně to rozmáznou. Nela raz, dva, tři. Můj strejda má psa boxera, jeho kamarádku má Fenu boxera bez papíru, chtějí štěňata. Já jsem jim říkala, že je to špatně, ale je jim to jedno. Hele, někdy je to těžký ty lidi přemluvit, ale pomalu, ale jistě to dáme. Teď jsem ti poslal fotky uvázaného před obchodem. A poslal jsi mi to na... Se mrknu. Mrknu. Jsem zvědav. Je, takový černoušek s balónkem. No jo. Vypadá jak takový labrador pitbull. To vypadá. A má rád balónky. Evidentně. Má balón. Ježiš, se mi to tady zase seklo nějak. Nechci to stáhnout. No, mě to hrozně zlobí. Nic, jdu za váma na chat. Ještě jsem vám chtěla... My naší Feně necháme štěňata z PP a budeme ji uchovňovat. Budoucí majitele si budu jen vybírat. Je to tak? On i ten chovatel by si měl vybírat ty majitele, nejenom, že chovatel, teda zájemce si vybírá. Schleich Chanel, my máme taky Jack Russell teriéra a nemá papíry. Tak hlavně, aby byl zdravej. Veru, dobrou noc. Davis píše, pejsky mám rád, ale starat se o ně je jiná věc. Teď máme Fenku mopsa od matčiny kamarádky, venčení a stará se o ní je trochu otrava, ale já, že si s ní rád hraješ, je strašně roztomilá. Hele, je to určitě velká zodpovědnost a musíte furt stávat a myslet na pejsky, ale pro mě je to radost. Já třeba nechápu kastrace jen proto, že nechceme štěňata. To si jako nejste psa schopni uhlídat a musíte do něho zbytečně řezat. Ano, na ty, to je taky názor. Psi spinkaj, baby. Tady všichni tři ležej úplně mrtví. Já jsem taky toho názoru, že pokud si ty lidi ty psy dokážou ohlídat, tak je nemusí za každou cenu řezat. Ale vzhledem k tomu,
že si je nedokážou ohlídat a je to vidět všude, tak bohužel v některých těch případech nebo ve většině jsou ty kastrace nutné. Ale věřím, že je x tolik lidí zodpovědných, že si ty psy dokážou ohlídat. Já třeba mýho prvního psa taky neměla kastrovanýho. Děkuju, Anet, za info, o kolik nás tady je. Já si ještě najdu složku. Já jsem tady měla připravený nějaký takzvaný hlody. Dáme ještě hlody a pak to ukončíme, protože já zítra stávám do práce. Jo. Se musím podívat, který všechny vám ukážu. Jo. Tohle je super případ. Taky. Přečtu vám dva příspěvky. Wow, co se to tam rozjelo. Jo, jo, to je čokoláda. Potřebovala bych poradit, jaké pelemeno psa, které by hlídalo dům, ale je hrozně mazlivé a hodné k dětem. Hele, podívej se do útulku, tam takovejhle mazlivých hlídačů je a můžeš si tam vybrat z toho nejširšího spektra různých psů. Rozálie, jaký máš názor na Denise TV a jeho výměna psa za 2 dny? Tohle to mi hrozně vadí, protože Denis udělal jednu ohromnou chybu. A to, že toho psa vrátil tý chovatelce a nevzal ho k veterináři. Protože on toho psa neměl vracet a vyměnit, ale první, co měl udělat, je zajet k veterináři a postarat se o psa, který ho si koupil. Protože pes je zvíře a není to mobil, který nefunguje, tak ho reklamuje a vrátí. Jako to bylo špatně a mrzí mě, že se k tomu tenkrát víc nevyjádřil a nějak se to víc nerozmazalo. Štefan, Kajo, teď jsem si uvědomil, že jsi mi nedala deky. Hele, já teď ani žádný nemám, takže já stejně teď musím to, ale vymyslíme to. Já promyslím ten sraz, o kterém jsem ti říkala, ale to řeknu až na nedělním streamu. Juno, mrknu na mail, děkuju za obrázek. Teďkon jsem to s tím Denisem. Teďkon jsem to s tím Denisem říkala. Michal píše, perfektní hlídači k dětem jsou rottweileři. Nebo staffordy. Toť aspoň mám zkušenost. Jo, ty rottweileři jsou super. A dobrmani jsou taky bezvadný psy. Pipi TV, mám nového psa Kájo na profilovce. Tyjo, tady je to samej Slovák. Můj e-mail je info@psimagazin.cz. Čau Tome. Tak to víš, jsem trošku vyběhala přes víkend pár kil. Tak Sáro, měj se hezky. Ahoj Terko, zdravím. 50, je to tam, paráda, to byl Tom byl ten 50. Zdravím Šimone, vítám tě, tebe tady vidím poprvý, máme tady spoustu nováčků. A je nás tady 50, krásný číslo. Baby tam furt píše ty otazníky, baby. Fine man, nazdar, dlouho jsem tě neviděla. Ahoj. Koukám, že dneska nic nedávají v televizi. Renča něco psala. Kaj, až uděláš tu soutěž, dáš to na Instagram, prosím. Hele, já budu dělat zase... Ježiš, co to tady klikám? Renčo, 51. Já udělám zase soutěž asi tady na streamu. Nevím ještě, jak to udělám. Uvidíme. 61 lajků, krásný. Protože vy, který nevíte, o jaký soutěži mluvím, tak já jsem dostala pro vás od psího úsměvu takovýhle tričko.
Jo, je tak jako trošku větší, ale je úplně parádní. Takže tohle tričko budu mít pro vás a budem o něj soutěžit. A přihodím k němu ještě něco málo, takže to bude celý balíček. A budeme soutěžit, takže na to se můžete těšit. 64 lajků. Super. Super. Tak, já jsem si připravila ty dva printy, které jsem vám chtěla ukázat. Takže se na to mrkneme. Takže teďkon zase chviličku nebudu moc číst chat. Wolfík, nemusíš mít psa s papírama, můžeš mít i pejska z útulku. Kájo, kdybych se nějak domluvil, bylo by možné mi poslat několik letáčků ke psímu dni. Nevím, jestli je úplně zvládnu posílat, ale bylo by možné ti poslat to PDF-ko, že by si je buď, že si je buď vytiskneš, a nebo je možné si je vytisknout u mě v práci, v Praze, na Radlický. Tak, už vůbec nekoukám na ten chat, aby mě to nenutilo zase odpovídat. Protože už drndáme hodinku a já vám chci, já koulí, v to se jdu našprtat všechny videa. No a musím to vymyslet nějaký složitější, zase jako to, nevím, jestli to bude na rychlostní soutěž. Možná to bude nějaká zase, už jsem jednou dělala soutěž, jako že jste museli odpovídat na víc otázek, takže uvidíme, zase uvidíme, musím to promyslet. Já si myslím, že mopsík je dobrý k dětem, že mopsík není problém. Jdu na ty printy. Vůbec mi nic nepište teď. Zmenšíme kameru. Já jsem si vypla kameru, pardon. Vidíte, to jsem celá já, něco chci zmenšit, já to vypnu. Takže jdu tady a něco vám schválně přečtu, co jsem jakože objevila, jo. Tohle je váš chat. Teď nevím, který je ten první. Jo, jdem na tenhle, ten je větší, ten je víc ulítlej. Tady. Holky, prosím, jak se řeší podezření na množírnu? Mám štěňátko od paní. Zdálo se mi to podezřelé už od začátku. Takže paní se to zdálo už od začátku, ale má štěně od paní. Prostě koupila si to. Takže tohle to je základní chyba, co ty lidi dělají. Prostě jim se to zdá podezřelý, ale stejně to štěně koupí. Nevadí. Při příjezdu k rodinnému domu za vysokou zdí jsme slyšeli štěkání mnoha psů. Paní tvrdila, že má tři fenky a jednoho pejska, který jsme ovšem neviděli. Takže další kámen úrazu. Oni si jedou koupit štěně, něco se jim nezdá a ještě nevidějí ani tu mámu. Údajně rodiče předvedla, jo, údajně rodiče předvedla na vyzvání pouze na rukou. U ní doma to vůbec nevypadalo, jako by tam žili pejsci, natož víc pejsků. V tu chvíli jsem to neřešila. Vím, že moje chyba. Zamilovala jsem se do maličké. To je dost právě to, že ty lidi prostě podlehnou těm citům, emocím a jakmile vidí to roztomilý štěňátko, tak už prostě nedokážou říct to ne. Já si myslím, že na takový štěně vůbec neměla jezdit, že si měla nechat doporučit nějakýho chovatele a ne prostě jet na nějaký inzerát, který je pravděpodobně topovaný, což ty množitelé dělají. Takže prostě se do ní zamilovala. Nyní jsem narazila na nový inzerát na prodej štěňátek s úplně stejným textem, jako bylo u mojí malé. Tak jsem v tichu více zapátrala na internetu a našla pod telefonním číslem a jménem inzeráty na kočky a čivavy od roku 2009. Paní se párkrát na internetu už řešila. Jo, vidíte, takže ono by stačilo vzít ten její inzerát a ověřit si to. Ona tohle to udělala zpětně. Mnoho lidí tohle to udělá zpětně, že vlastně až potom zjistí, že jde o množírnu. Přitom stačilo 5 minut vzít ten inzerát, ověřit si to a vlastně zjistila by, co je to zač a to štěně by nekupovala. A v momentě, kdy ty lidi by ty štěňata od téhle báby nekupovala, oni by neprodávali. Jo, nejhorší je, že inzeráty z roku 2009 jsou na fotkách štěňátka v úplně stejném pelíšku, jako byla i ta naše. A já už si v tu chvíli říkala, že je divné, že vypadá jako nepoužívaný. Jo, takže ona tam ty štěňata jenom fotila.
prosím poraďte, co teď dělat. Já to takhle nechci nechat. Malá má teď 15 týdnů. Ještě dodám, že jí udaná konečná váha čivavky taky nesedí. Takže jí určitě ještě jako přerostla. Jo? Takže a tady jí prostě ty lidi raději dává tam ten inzerát. To je jakoby jeden úplně typická ukázka toho, jak to dopadá, jo? A pak tady mám ještě další varování, což je docela jako hustý. A já pak schválně ještě něco najdu, jo, k tomu. Prosím všechny o sdílení. Kolegyně si včera přivezla pejska, údajně čivavy. Samozřejmě čivava to není, jedná se o pejska z množírny, který byl navíc odebrán od mámy v nepřiměřeném věku a navíc neodborně naočkován. Paní se jmenuje pravým jménem, a jestli to můžete přečíst, bydlí v Chodouni, má plný internet štěňat, převážně čivavy a podobně. Telefonní čísla, která uvádí ve svých inzerátech, jo, a tady přesně to zase opět je to tady napsané, takže ona inzeruje a fakt stačí proklepnout si to telefonní číslo a už by ty lidi zjistili, že prodává často a že tam něco smrdí. Zjistili jsme, že je paní známá firma, co má dokonce i zákaz chovu a přesto nadále množí a nikdo s tím nic nedělá. Pokud máte někdo nějaký tip, jak tyhle ohavnosti zabránit, nebo to budete chtít jako my co nejvíce rozmáznout, neváhejte. Tomuhle lidskému odpadu to prostě nesmí jen tak projít. Ta zvířata tam žijí v nehorázných podmínkách. Lidi pomalu ani nepustí domů, je jim vrazí štěně a vykešuje peníze. Je možné, že vystupuje pod několika falešnými jmény, ale adresa musí být shodná. Sdílejte a šiřte zprávu dál. Děkujeme. Jo? A to je množírna z Berouna. A teď já vám něco ukážu, jo. Ještě dejte mi vteřinku. Já tady jenom něco najdu, jo. Omlouvám se, jestli moc cvaká ta myš. Já si tady jenom bokem zapnu Google mapy, protože to je nejvíc hustý tohle. Jo, opravdu by stačilo to ověřování, úplně minimálně práce. Množírna. Chotou. Normálně napíšu. Jo, ono už to tady není. Tak počkejte. Já to nějak najdu. Vydržte. Ono už to z toho Google možná třeba jako odstranili, což bych se jako nedivila. Tak tam zkusím dát. Ne, to by byla škoda, protože na tom Google bylo normálně označený, že tam je prostě Podhoří, Chotouň, Beroun, tak já nevím. Množitelé na Berounsku. Já to najdu tady. Už jsem to našla a možná se tam i prokliknu. Uno momento, prego. Tady. Jo. Je to tu. Já vám něco ukážu, jo. Protože tohle z toho vlastně k tomu článku. Počkejte. Já se ještě zmenším. A koukejte, jo. Tohle to je na stránkách podfousy.com článek množitelé z Berounska. A když si to zadáte do Google, najde vám to ten článek množitelé z Berounska. A je to opravdu hustý článek o tom, co se tady jako děje s touhle paní. Já musím to říkat tak nějak, aby na mě zítra nepřišlo
trestní oznámení. Ale prostě tady třeba přečtu. Byla jsem u této rozmnožovačky psů podívat na štěňátka. Nabízí je i hned k odběru, ale až na místě řekne, že nejsou očkovaná. Používá stejné fotografie štěňat k inzerci, jak čivavy krysaříka a co to, co vám prodá, libovolně vypadá vydává jedno za druhé. Prodává bez smlouvy a když přivedla jakože údajnou matku štěňat, nebyla ani žádná známka po porodu ani kojení. Chodí dolů do vesnice, aby nemusela ukázat prostředí odchovu. No hrůza, pozor na ní. Další píše. Strašná a nejhorší chovatelka, kterou jsem kdy zažil, nabízí a říká jen to, co chce. Kupující slyšet. Vždy lže. Všechno ví nejlíp. Štěňata jsou u ní maso na prodej, hlavně ať jsou prachy. Není to chovatel, ale množič. Je mi na zvracení z takových lidí. Jo, a tady je vidět Yorkshire s čivavou kříženec, že prodávala. Takže tady prostě jsou desítky jejich inzerátů, jsou tady i nějaký stížnosti. A co právě tady i je, je jakoby mapa. Já to teď tady to. Má živnostenský rejstřík, všechno je to tady rozebraný. A tady někde je odkaz, teď nevím, jo, tady. Jo, tady je jakoby ta mapa a normálně vy si otevřete mapu a vidíte tady Vajdíšová, množírna psů, prostě pochopte, že kdyby si ty lidi jakože proklepli tu mapu, teda tu množitelku, tak už takhle, teď to zmizelo, tak už takhle viděj, já to tam dám znova, když to zmizlo, tak už takhle viděj, že tady je prostě množírna psů, jakože, máme tady satelitní mapu, schválně se tam zkusíme podívat. Byl to nějaký tady, jo. Tady to prostě vidíte, že je to i označený množírna psů. Takže kdyby si ty lidi ověřovali, ke komu si pro to štěně jedou, fakt by stačila taková maličkost, jako si to ověřit, tak jak to píšou tady v těch dvou příspěvků, že toho našli více, že zapátrali a že fakt jako stačilo jenom pár věcí, jo. Já se ještě podívám, co tady mám. Tady další prostě nějaký upozornění. Pro případné zájemce o štěňata. U paní H jsem si pejska koupila před 2 lety po dlouhém hledání na internetu. Věřila jsem, že se nejedná o množitelku, jelikož jsem jméno paní v inzerci nikde nezahlédla. A netradičnímu zbarvení pejska jsem podlehla. Bohužel opak byl pravdou. Od pořízení pejska paní neustále prodává štěňata po celý rok. Při první návštěvě zvěrolékaře mi bylo sděleno, že pejsek je podvyživený a vůbec nebyl socializovaný. Všeho se strašně bál, dokonce i lidí, a nebyl řádně očkovaný ani odčervený. Nehledě na to, že jsem později zjistila, že mi paní lhala ve věku štěňátka. Místo 8 týdnů byl odebrán už v 6 týdnech. Paní H je zrovna tou množitelkou, od které byste si pejska kupovat neměli. Pejska jsem po usilovném snažení socializovala, vykrmila a všemu naučila. Po vlastní zkušenosti nedoporučuju, abyste si pejska od paní kupovali, vzhledem k tomu, že nyní už nemáte vůbec žádnou záruku toho, zda nejsou rodiče štěňátka příbuzensky svázáni. Takže to je další takové jakoby příklad, tady taky klasický. Dobrý den, scháním Yorkshire mini, cena do 5 000. Jo, to jsou prostě úplně šílenosti. Tady prodám štěňata Stafforda, pejsky modrého zbarvení. Cena 9 000, jsou to psi bez papíru. A sorry, ale Stafford, štěně Stafforda, vypadá úplně, ale úplně jinak. Můžeme se podívat, no já vám to teď nebudu ukazovat, štěně Stafforda. Já se jdu za váma vrátit na chat a ještě mě napadlo, že vám něco chci ukázat. Myslím si to, jo, že bychom se ještě mohli mrknout do té inzerce, ale já myslím, že to za chvilku pomalu, ale jistě utnem, protože je hodně hodin, ač nás je tady 48. Ale ještě chvilku pokecáme o tomhle s tom, jestli vám to přijde normální. Bylo nás tady 50, super.
Wolfík píše, chudáci psy, šla jich Chanel jde spinkat dobrou. Šernuto, Rufis. Tamaro, info k soutěži teprv bude. Cilka píše, že poslala fotku. Agnasu píše, já bych nechtěla pejska odinut než z útulku. To je super. Naty píše, mám chuť zabít svého spolužáka, teď mi napsal. Ahoj Naty, budu si kupovat psa, chtěl bych mopsíka bez papíru a za nějakou dobrou cenu. Nenašla by si mi nebo nedoporučila stránku, kde kupovat, díky. A jelikož mě moc dobře zná, ví, že bojuju proti množením bez papíru. A o něm vím, že nemusí mopsíky. On si z tebe dělá jenom ty srandu, podle mě. Jo, to štěně Stafforda... David Snow píše, nechceš žádat o moderátorku na stránkách Bazoše, třeba kdyby ti dali právo trochu probrat tyto inzerenty. Hele, Davis, Bazoš na to totálně kálí. Vím, že i já sama jsem to zkoušela, že třeba ty množáci často porušují podmínky inzerce, například, že dávají furt stejné fotky a takhle. Bohužel u Bazoše je to marný, oni na to úplně prdějí, oni prostě jsou vůči tomu lhostejný, ale například třeba Anonce proti tomu bojuje a já vám to schválně ukážu. Vydržte momentík. Já se tady... Přepnu. Doufám, že to bude vidět. Já vám tady něco ukážu právě, za což je úplně super Anonce, jenom musím najít psy a štěňata. Dáme třeba tady, já nevím, dáme tady Prahu. A normálně já i třeba s Anoncí spolupracuju, takže i třeba když vím, že tam je něco podezřelého nebo mi to někdo nahlásí, tak já jakoby pomáhám ty inzeráty i promazávat. A teď vlastně my si vyjedem, třeba jestli si teda vyjedem tu Prahu. Vidíte to sami, že to jako je, že to jako s mým počítačem, jo, dobrý. Jo, a tady máme štěňátka. Labrador, Pomerain, SPP za 5000, to je nějaký nesmysl. Husky. Ježišmarja. Já jenom doufám, že to není ten, kdo myslím. Jo, a tady, já vám to teď ukážu jenom, jakože ukážu. Tady je štěně husky, budem zase čekat půl hodiny, než se mi to načte, protože mám blbej počítač. A tady někdo prodává sibirskýho huskyho z Prahy 4. Není tady žádný kontakt, nic. A tady přemýšlíte o psovi bez průkazu původu, dejte si pro jistotu pozor na takzvané psí překupníky. Díky našim článkům zjistíte, jak poznat jejich inzerát, případně jak odhalit samotné předávání štěňat. Přejeme vám bezproblémového pořízení. A tady, kde to je? Tady u toho inzerátu je možnost stížnosti. Jo, vidíte to tady, je ta stížnost. A vy, když třeba víte, že ten inzerát je od podvodníka, tak napíšete, tady dáte stížnost a normálně to tam vyplníte, vypíšete. Případně mi to můžete poslat, ale musíte to mít opravdu pádně podložený, třeba tam zavolat, nebo, no to ne, to nevolejte. To je jedno, prostě to. Takže Anonce, to je k dotazu právě, který před chvilkou padnul, tak Anonce proti třeba přesně tyhle inzeráty maže. Takže jakoby to palec nahoru Anonci. Takže tak, ale Bazoš na to bohužel prdí. Mrknu potom na mailík. Tomáš, hele, a jak je to s tím hlášením nevhodných facebookových stránek, nevíš? Jako třeba skupiny, které podporují bez papíru. Dokonce některé stránky jsou vesměs samá svině množírenská. Hele, Tome, co já vím, já jsem i o tom jednou sdílela nějaký článek na magazínu, ale ono je to hlavně v těch inzertních.
že vlastně na Facebooku se nesmí prodávat živý zvířata a ty inzeráty by se teoreticky měly dát hlásit a v momentě, kdy se to nahlásí, tak by ten inzerát měli zablokovat. Ale jak to ve skutečnosti je, nevím stoprocentně. Kamil, prosím, ještě toto video nekonči. A kde mám si koupit pejska? Kamile, pejska si nekupuj, pejska si adoptuj z útulku. Přesně tak, adoptuj. Tak. No a jako ono přesně, jak píše Nikola, už to, že tam je napsáno miničiva, aby by mělo lidem trknout, že je to množka. Terka, chudáci pejskové, je mi jich líto, já zaplatila za mého pejska jenom cenu očkování. Ukážu vám ještě vám ukážu naposled pejsky, bude 10:30 za chvilku a ukončíme to, protože já ráno vstávám do práce, mám tam být v 8, budu tam v 8:30, protože chodím většinou o půl hoďky později. Renčo, nevím, jestli tu soutěž budu, ne, v neděli asi nestihnu. Já jedu na víkend taky pryč, ale večer bych ráda stream stihla. Takže stream bude. Fine man, pravděpodobně jsem narazil na množírnu. Až budu mít dost důkazů, mám ti to poslat na Facebook. Určitě, budu moc ráda. Printuj, nahrávej, ukládej a posílej. Adoptuj nebo kup s papírami. Přesně tak, přesně tak. Ještě vám ukážu kluky. Jsou úplně mrtví po procházce, dneska byli hodní, dneska tady neskákali jak dva blázni. Takže doufám, že jste se v dnešním bazar je špatný ohledně množení, bazoš je špatný ohledně množení. Byla jsem pryč a přijela jsem hrozně pozdě, takže jsem nemohla v neděli. Ale tuhle neděli se hodlám vrátit dřív, takže to snad stihnu. Takže, ukážu vám ještě naposled dneska kluky. Já se kouknu na mail potom, já teď nechci číst ty e-maily, protože tam toho bude hodně. Tak, čikoušek rozespaloušek. Ty jsi ale unavený, vy. Takhle jsem tě zbudila. Jo, já vám ho zakrývám vlasama. Gypsy Lord, hezký večer všem, to mě fakt dojímá, když vidím dobré lidi a díky fakt moc všechno, co děláte pro pejsky. Děkuju moc, Gypsy. Děkuju moc. Jsem modrá, no. Už nejsem zelená, už jsem modrá. Takže, čikoušek, který už si chce jít lehnout. Čendo, pojď sem. A nevím, jestli donutím teda zvednout se Baxiho. Soutěž bude příště, já musím vymyslet soutěž, a dám vědět, v neděli možná, nevím, nějak to vymyslím. Vymyslím to. Čendo, pojď sem, pojď ke mně. Že já bych jim měla dát něco dobrýho, to přijdou hned všichni. Tak já jenom skočím pro nějakou dobrotu, abych je probudila a hned jsem tu, jo? Tak co vám dáme? Pojď tady. Počkej, Čendo, nesmíte to tady zbořit. Počkejte, já si to tady takhle. Ne. Už mi potom hopsaj po myči. Sednou. Já to chci vidět, kluc. Počkej. Je úplně urputnej ten Čiko. Pojďte tady. Sednou. Baxíku, pojď taky tady. Čiko, sedni. Vidíte? Čendo, pojď blíž.
Dej mi to, dej mi to. Sedni, čikouš. Čendo, dej pac. Všechny packy mi dáváte, oni jsou hrozně neposlušní. Hele, když ty se tím udusíš, když vidíme, jak jsi úplně běsný. Takže Čendu a Čika vidíte. Renča, ne, v neděli ne. Ne, Renčo, v neděli ještě asi soutěž nebude, ale vymyslím jí do tý... Kájo, a jak si můžeš být jistá, že to byla opravdu? Mamka mohla tam psa nastrčit. Hej, teď jsem mimo. Určitě chci udělat ten IQ test klukům. A možná si ho vytisknu a možná ho natočím o víkendu na chalupě, ale uvidím, jestli se mi to povede. Co tam mohl kdo nastrčit? Já jsem teď mimo, to je jedno. Takže já ho nebudu trápit. Čenda, Čiko. Baxíku, pojď sem, stávej, pojď si ještě ukázat. Pojď sem. Pojď, Baxi, pojď sem. Pojď. Ještě blíž. Pojď sem. Já se musím víc uhnout, jinak. Ne, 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 pojď sem, Baxi, pojď blíž. Pojď sem, pojď. Musíš se ukázat, ty takovej fešák. Nechte toho. Jestli mi něco rozepnete, tak vás trefím. Baxi, dej pac. A počkejte, kluci, dolů. Hej. A Baxičku. No dává pusinky. Dostanete, ano. Dostanete. Sednout. Sednout. Fuj, ona mě prská. Sednout. Oni mě vůbec neposlouchají. Čendo, sednout. Dolů, Čiko. Pacinku. Tak, dolů. Lehnout. Ne, ne, ne. Baxi, ještě pac. Tak. Baxi, pusu. Ano, ještě pusu. Všichni pusu. Tak, a už vám dám poslední. Tohle je pro Baxíka. Tenhle malý pro Čika. A pro Ježišmarja, ukousněte mi ty ruce. Au, mám to tady tvrdý. Ne, Čiko, vůbec sem nelez. Tady mi to přišlapeš a bude po streamu. Ucho. Pojď sem. Pak si dejme ještě pusu. Ukaž se. Ne. A to ani nevidíte tu jeho zelenou hlavu. Ne. No prostě... Čumák. Dlouhej čumák. On se prostě to... Já miluju německý boxery. Miluju všechno, co má spláclou držku. Teď máme výpadek. Vidím to. Máme výpadek, nevím, jestli to funguje. Super. No a mně se to taky seklo. A nevím, jestli už to funguje nebo ne. Už to bude? Už to funguje, mně se to vůbec nenačítá. Mami! Mami, funguje mi to? Nemáme výpadek. Jo, už je to zase dobrý. Ale jako přerušilo se to, seklo se to, že mi to zase znova nabíhá. Ale dobrý, už to jede. Už to jede. 38, ještě že to jde dolů. No mě to teď tady zahlásilo výpadek, tak nevím. Úplně se mi odpojila. A ono možná, jak to má to zpoždění, tak se to nějak srovnalo, nevím. Renčo, ahoj, ahoj. Buckstrix. A co je Buckstrix? Já nevím, co je Buckstrix. Já si schválně zkusím najít v Google, co je Buckstrix. Když mě to píše, že jsem bez netu, tak to bude možná ten problém. Jo, už to vidím, Buckstrix. Hej, vůbec nevím, kdo je Buckstrix. To je nějaký youtuber, koukám. To, tak to jsem úplně vedla jak tadyhle, ale ten obrázek mi je povědomej. Dobrý. A Baxi youtuber asi nebude. Ty nechceš být youtuber. Co? Já bych to tady jako nejradši vám ukázala, jak on tak blbě čumí, ale ono to stejně nepůjde.
ještě jako na závěr jste si užili, že ono mi to lupne, že jo? No. Tak. Ještě když to takhle podržím, nebo to takhle zatížím. Tak. Si ještě užijem na závěr. Nakonec si takhle dětinky bokšíšek. Tady si ještě užijete aspoň někdy našeho přerostlého obříka. Baxiho. Terka, zase výpadek. Rozálie, to vypadá jako kdyby si jim nedávala najíst. Čikoušku, pojď taky sem. Pojď tady, Čiko. Pojď tady. Čiko. Baxi, kde máš paničku? Budeme. Ne, počkej, to nesmím říkat, to nesmím. Protože on vždycky hrozně, on se furt tváří hrozně utrápeně. Ale když jako nastraží ty uši, on má hrozně jako velký uši, tak já nevím, jestli mě slyšíte, mám tak blbě ten mikrofon teď. Juno píše, na tomhle streamu jsem od začátku do konce a hodně mi to baví. Sabina, nesmíš si lehnout, Bax, musíš jako blíž naopak, protože já už vidím, jak on si lehne dozadu a nebude už vidět tuplem. Nemůžeš si lehnout na záda, oni tě chtějí vidět, chápeš? Ty jsi dneska host, musíš se věnovat svým lidem. Mě to ještě jako neobrácení. Netvář se tak ublíženě. Tady nemám žádnou hračku. Bude stream zase v neděli. Ježiš, co se mi to tady rozepíná, mi tady leze můj faldík. To teď bude určitě... Ne! To teď bude všude. Všude bude, já se proslavím díky faldu nejhubenější holky na YouTube. A viděli jste můj pupek. Bože, já se stydím, už určitě červenám. Vidíte jenom pupek, nevidíte nic víc. Prosím vás, hlaste mi tyhle ty nepříjemnosti. To zrovna teď to, no co pak, ty chceš drbat. Tohle to vy si vůbec nedovedete představit, jaký blbosti může člověk při tom streamu omylem udělat, jako. Včera bylo, chcete být milionářem, otázka, jakého ohaře neuznává FCI? Italský, maďarský, německý, rumunský. No, tak podle mě není rumunský, ale nevím. A co pak šťoucháš? Chceš drpkat? Chceš drpkat? Takhle on si říká o drpkání. Maggie píše, máme psa bez pp a má alergii. Tomáš, že chce Baxe. Baxíčku, máš tady novýho pánička. Pozdrav Toma. Ne, promiň. On je prostě takový jako, že opatrně na něj. Opatrně. Karin. Jo, Kája, ale šťouchá do mě, že chce. Ty chceš drbat. Ale já chci pusinku. Dáš mi pusinku? Dáš mi ji? A on čumí jako, že jako, co? Dej mi pusinku. Baxi, dej mi pusinku. No dej mi, Baxi, dej mi pusinku. Ani omylem. Všichni chtějí Baxiho. Hele, Baxi je z trojského útulku, takovejdlech je tam hrozně moc. Ale on jako třeba, já bych si na něj takhle jako nejradši lehla, ale to on jako nemá rád úplně, když se na něj po něm takhle jako člověk vyloženě válí. Bude v neděli stream, bude možná zase v tak těch 9, protože usínáme. Já mám, chci. Čikoušku. Ať už vidíte i Čendu tady. Vidíte Čendu? Nevidíte Čendu. Čenda je tady. Oni jsou totiž tady takhle všichni vypinkaní. Čikoušku, pojď taky k nám. Pojď taky k nám. Pardon, nejsem vidět. Tu mám pánečku společnost pánskou skvělou, co? Tam mám skvělou pánskou společnost. Ještě s nima musím jít se všema. Čiko, pojď sem, pojď k nám, pojď taky. Pojď tady, pojď. Jde Čiko, pojď Čiko. Pojď tady.
Oni se tak jako oblizujou navzájem. To je prostě nejlepší, ty dva. Já myslím, že můžu si zatím vyčistit zuby a takový a nechat vám je tady, abyste se na ně ještě koukali. Dečko. Poteričko. Dáme si, nebo bychom mohli dát 24-hodinový stream až do rána, jak já se mazlím ze psema. Takový příjemný závěr nakonec, co čendo, budem se mazlit. Vždycky ukážem pupek, doufám, že mi nikdy nic zas neleze. Jo, ale to bylo fakt trapný, jako. To byla ostuda. To byla ostuda, čendo, já jsem si udělala ostudu dneska. Já jsem si dneska udělala na streamu ostudu. No. Nic, přátelé. Já bych se tady rozležela s těma blbounama. Co si tam lížíš, pacientku? Nech si to, on má bebí, pak si má bebí. Někde si skříp nohu a má tam bebí a teď si to líže, no. A ty si to nesmíš lízat. Musíš si to nechat zahojit, baxíku. No, ano. Další nohu si lízat, čendu lízat. Vy se furt lížete. A už mě, necháte mě to vypnout, kluci, že už bych to ukončila. Děkuju moc. Píše LPS, já se divím. Jo, zablokujte ji už někdo. Souhlasím. Možná bych ti mohla, Štefane, dát zprávce, jestli tady někdy najdu myš, ale my stejně budeme končit, já už fakt budu končit. Já vím, že ty konce vždycky se mnou jsou dlouhý, ale nedá se svítit, prostě mě se s váma nikdy nechce končit, protože mě to s váma baví, že jo. A teď dneska jsme to tak jako krásně vymysleli s těma klukama, že tady takhle leží, protože máme tu výhodu toho, že já furt nemám gauč a streamuju ze země, na polštářích, na dekách, takže tady můžou krásně bejt kluci. Koukám, že Čenda mi zaleh mikrofon. Takže vůbec nevím, jestli mě slyšíte, protože mi ležel celou dobu na mikrofonu. Takže, přátelé, hele, příště ti to dám, nebo počkej, já už mám myš, já ti to tam kliknu. Já jenom musím se trefit. Protože teď nevím, jestli jsem se trefila. Jo, trefila, máš to tam. A děkuju za pomoc. Takže přátelé, když mě bolí ruka, jak takhle na ní sedím. Ještě se podíváme, kolik nás tady je, abych jako věděla takhle. Nakonec. 30. Já bych hrozně ráda nekončila, jakože fakt, že jo. Ale já bohužel nemám prázdniny. Já děkuju za pomoc. Já bohužel nemám prázdniny. Ježišmarja, kluci, jak já se tady mezi vás mám? Doufám, že mi zase někde něco nepoleze. Já bohužel nemám prázdniny a musím stávat do práce. Takže to musíme dneska ukončit. Děkuju moc, děkuju za Kamile, že píše, že jsem úžasná. Vy jste úžasný, strašně mě to s váma baví. Byl to úplně super zase pokec. Skoro 2 hodiny uběhly, jak nic. Strašně mě to... Udělej si někdy prázdniny, kdy budeš jen streamovat. No, hele... Když nás tady bude třeba ta 100, tak to jako bude mít smysl, ale to uvidíme. Takže bando, moji doktubeři, milovníci psů, milovníci mých streamů, děkuju moc, že jste dneska strávili dnešní večer se mnou, že jsem si s váma mohla tak parádně zase pokecat, jako vždycky. Můžete se určitě těšit na neděli, kdy bude zase stream. Jsem pryč na víkend, takže doufám, že se stihnu vrátit, že nezůstanu nikde zase
že nezůstanu zase někde v koloně, ale věřím, že ne. Takže se mějte všichni krásně, pomuchlejte svým chlupáče, já tady ještě chviličku pomuchlám tady ty mý chlupáče, Baxi se tady začal rozvalovat. Mám ještě, ne, neukážu, já to nechci křupat víc, protože mě ten notebook zlobí a nerada bych si ho úplně zničila. Takže už opravdu definitivně pro dnešní večer končíme. Já se tady musím natáhnout pro myš. Mějte se krásně, dobrou noc a ať vás blechy neštípou celou noc. Ahoj.